Krajská vědecká knihovna Liberci už po třetí připravila interaktivní knihu pro neslyšící jménem Znakokniha. Tento rok byla přeložena 1/3 starých pověstí českých a moravských, původně převyprávěných Renátou Fučíkovou a Alenou Ješkovou. No, my jsme dlouhodobě spolupracovali s tlumočníkem Karlem Redlichem a pak jsme si říkali, že bychom mohli vytvořit, vlastně zpřístupnit tištěnou knihu neslyšícím. Chystáte nějaké další, popřípadě jaké? My si myslíme, že by bylo dobré pokračovat v tomto titulu, v těch starých pověstech českých a moravských. Na Znakoknize se také podíleli sami neslyšící, kteří přeměnili text v knize na znakovou řeč. Křtu se účastnil i ředitel školy, která pracuje s neslyšícími. Jak je to těžké oproti ostatním školám? Tak je ta výuka trošku jiná než na běžných školách. Jak děti nevnímají sluchem, tak samozřejmě musí využívat mnoho jiných zdrojů, to znamená vnímají hlavně zrakem, případně hmatem. Jak ji zahrnete do výuky? Budeme používat v předmětu komunikační dovednosti a v českém jazyce. Znakoknihu si můžete prohlédnout na webových stránkách Liberecké krajské vědecké knihovny. Doufáme, že tento projekt pomůže neslyšícím ve čtení a zpřístupní informace o historii. Pro Dětskou televizi Liberec Kateřina Krepsová a Tomáš Vytvar.